Čau lidi, čau děti, zdraví vás Kuba z Okoutku na sedmičce. Dneska vám představím jedno zvíře, který nemusí být úplně populární pro spoustu lidí, protože se jich řada lidí bojí. Je to svým způsobem oprávněný, protože lidi vždycky potkávali hady a někteří hady můžou být nebezpeční pro člověka, ale těch není úplně moc. My samozřejmě tady chováme hady nejedovaté, velmi mírné, jako je třeba tato krajta královská, takzvaný škrtič, který se živí takovým způsobem, že se snaží chytit kořist primárně za hlavu a pak udělá smyčku okolo těla toho zvířete a s každým výdechem té kořisti tu smyčku trošku utahne a pak ho vcelku sní. Je neuvěřitelný, že takový had dovede strávit i rohy, kopyta a tak podobně, akorát vyvrhne příklad srst toho zvířete. Krajta královská je hadem z tropických vlhkých oblastí Afriky. Je to opravdu velice, velice vděčný chovanec v terárii. Vidíte, že to je had naprosto klidný a mírný, teď se prostě zkoumá okolí a mě teď považuje v podstatě za větev, když už toho hada držím, tak se nějak zvlášť nemusím bát, že by mě kousnul nebo něco udělal. Takový nejcitlivější moment je, když třeba hada vyndáváme z terária. Hadi jsou pro nás trošku nezvyklí v tom, že vlastně nemají žádnou mimiku, ale musíme se řídit podle řeči jejich těla. Jinak krajta královská je hodně populární v chovech, protože, jak jsem říkal, je to had velmi mírný, není to velký had, tohle je dospělý zvíře. Krajty královský dorůstají zhruba do metru a půl a jsou to krásně zbarvený zvířata a nejsou nikterak náročný na chov. Na krajta královská je hadem, který je silně zakořeněný v kultuře různých kmenů, kdysi vlastně různí kmenoví vůdci a náčelníci toho hada nosili na krku, tak jako ho mám teďkon já, jako takovou ozdobu, jako takový šperk v podstatě. Jinak je i tý krajitě královský, se v angličtině říká ball snake, jako míčový had v přímém překladu. A to z toho důvodu, protože když se cítí nějakým způsobem rozrušený, tak se stočí vlastně do koule. To je v tuto chvíli ode mě vše, mějte se hezky a čau.